konečně dostal foťák do ruky zkušený kameraman, počkej, moment, no nevím, ahoj, tak já to teďka natáčím, aspoň doufám, nevím, jestli jsem to zmáčknu, tam je nějaký hokej nebo něco takového. Kameraman odvádí profi práci. Zoomuje jak blázen, občas se mu to seká. Nevím, kde je puk. Mám ho! Jindo, co to bylo? Takže tam máme toho dnešního obránce. Jinde se tam háda, doufám, že se poperou. Já vím, že... Sorry. Blbej závěr. Komentátor by měl být nesaraný, ale tady to bylo faul na Jindu, to je jasný. Kudák je nevinnej. Je nevinnej! On je nevinnej! Doufám, že aspoň frustrovaně teďka boukne do mantinelu, jak to dělají vždycky věci ten HL. Tak pojď Jendo, boukni si. Jendo, boukneš. Teď je jenom smutnej. Matěj ho utěšuje. Nic si z toho nedělej Jendo. Bude dobrý. Jo, sorry. A už teď ti nic neděje. Záběr na Jägermeister. Máme Jäger, to je důležitý záběr. To kluka neznám, ale má Jägera, takže je sympatický. Sorry, občas jsem se zapomněl a prostě jsem koukal úplně jinak, aby se to pak tam byl taky důležitý záběr na mě. Jo, pak jsem to taky...